Takže zdravím vás u nového videa a dneska si zahrajeme po dlouhé době hru na Robloxu. Jmenuje se The Rake Remaster. Je tady se mnou můj kamarád Duffy a je to tady hororovka. Od téhle hry už trošilinku vím, co mám čekat, protože už jsem ji hrál. Jestli to slyšíte, ale neměli byste, tak slyšíte takovou divnou muziku. Tady ta hra je o tom, že se vlastně proberete v nějaké půlce lesa, záleží kde, a musíte přežít až do rána. A pokud přežijete do rána, tak jste vyhráli. A mezi tím, co tam budete chodit, na vás může ze křoví všude možně vyskočit nějaká nestůra jménem The Rake. Takže já myslím, že už se na to můžeme vrhnout. Pokud se vám tady to video bude líbit, tak znajte like, odběr. A já se jdu ještě připravit a zatím čus. Takže já jsem tady v téhle hře. Jsem tady tedy už s Duffym. Pozdrav. Ahoj všichni. Ano. A máme se tedy střetnout u obchodu, který by tady někde nedal. Já jsem už u věže, pokud nevá. V pohodě. Já tady jdu tím směrem k věži. Lidi, mezi tím, co jsme tady prostě nacvičovali a různě prostě kazali video, tak jsme přežili, nebo ne přežili, ale respektive počkali až takhle do rána, takže to máte hezky všechno od znova. No nic, my vejdeme tady na to, ale tak o tom přemýšlím, Duffy, možná bude lepší, že tady budeme chvíli a pak půjdeme dolů, aby to bylo zajímavý, že jo? No přesně. Protože být tady, jako jo, vyplatí se to, ale jen když nenatáčíte, jo, to je taková menší rada. Přesně. Takže tak, lidi. Já tady jen zkontroluji. Takže ano, omlouváme se, byla tady menší pauza, už je tady noc. Doopravdy to byla jen menší, ano. Potvrďte to, pane Duffy. Jo, bylo to tak, tak minuta, 2. To přeháníš tak minutu. No. Ale já už jdu dolů, ale já si myslím, že já chcípnu, protože já nevidím ten žebřík. Lidi, tak tady si prohlídneme naše spoluhráče, takže je tady... Rozsvíť to světlo, ať jsem ho na to. Dobře, tak já tady rozsvítím, protože pan Duffy potřebuje rozsvítit. A zkusíme ho sem nalákat, aby to byla větší švanda. Ale budeme se taky zároveň snažit nějak to. Já se tady jen podívám. Trošku. Tak. Jedu zpět nahoru, protože nikdo nepřišel a já nic nevidím. Já si trochu stlumem. Já si tady trochu něco stlumem. A to... Lidi, co se to právě stalo? Co se to právě... co se to stalo? Co se to právě stalo? On se prostě jsem nahoru nějak teleportl. On prostě udělal Nana, you're not gonna turn on the light, bang. Ok. Teleport. Kde pak to vlastně já jsem moment? Jo, já jsem asi u jeskyně, že jo? Co to je? Já se spavnu. Já jsem u elektriky. Lidi, to není fér, já se spavnu, jdu rovně a hlavně na mě skočí Ray. Ano, lidi, jste tam viděli, že já to mám fakt stlumený, podívejte se. Já to mám fakt stlumený na minimum a ještě k tomu jsem si tam to snižoval, zvuk jakože i normálně.
Takže teď to fakt nevypadalo, že bych se nějak lek, ale kdybych to měl na maxu, nebo ne na maxu, ale prostě víc, tak fakt se leknu, Jo, jak nevím co. Jo, to má pravdu, protože já třeba to mám jako on a to je úplně, že na minimum. Mhm. Já jsem u Aby jsme obchodu. se mohli slyšet, oba dva, no tak jsme si museli vypnout takovou věc. No, právě. Jo, lidi, pokud byste si říkali, proč tady nejde slyšet zvuk ze hry, no, museli jsme Kvůli si tomu, aby jsme se mohli slyšet navzájem. právě, takže se fakt Abyste vy omlouváme. mohli slyšet nás. V pohodě, fakt se omlouváme lidi, vím, že to teď bude totálně blbý, protože fakt neuslyšíte nic, ale budu se snažit najít nějakou fakt muziku, kterou bych prostě dal minimum, ať máte něco v pozadí, jo, aspoň. Já si tam dal nějaký pánk potom. Fakt se omlouvám, fakt to je teď o ničem, jo, protože fakt nic neslyšíte, ale zvuk v hororovkách je takovej de facto i hlavní, no, takže fakt Právě, protože jako on má pravdu, že ten zvuk v hororovkách je hlavní, akorát to právě, že my, abyste vy mohli slyšet nás. A mně se to laglo. tak to je super. Ne. Dobrý, nekreslo mi to. No tak abyste nás mohli slyšet, no tak jsme museli vypnout desktop zvuky a k tomu ještě zvuk hry. Desktop zvuky jsou ty zvuky tohohle a to kdyby třeba jsem já mluvil, no tak byste třeba slyšeli dvakrát mě. No. Jo? A nebo třeba ty zvuky máme úplně na nejmíň, protože oni si ty zvuky jsou stejně velký jako na Discordu. Hele, prosím tě, Duffy, kde jsi? Já jsem v tom ochraňujícím domě. Jo, takže... A nevím, jak to funguje. Tady je nějaká páčka, tady je druhá páčka. To je, hele, buď tam, já jdu už k tobě. OK. Tak až tady budeš, tak mi řekni, jo? Tedy pokud tam není někde blízko ten, Drake. Není. Já tohleto radši vypnu pro sení elektriky. Máme teď chvíli. Ježišmarja. OK, takže asi k chatičce úplně nepůjdeme. Protože tohle je docela blbé. On je tam stejně zavřený, ale on se tam pouze umí dostat. Bohužel. Takže tak, já se tady na něco dívám, moment lidi. Dobrý? Já jsem hned za ním. To je super. O. Kámo, to je moc, já nevím, kud má, asi kud má. Pomoc. Já nemám staminu. Dobrý, už mám. A jak to mi ubývá tak rychle, tohle to nejde přežít. Ježišmarja. Aha, tak lidi, my jsme úplně celý dům přešli. My jsme u hangáru, nebo jak se to jmenuje. U toho s tím červeným světlem? Jo, my jsme to, takže my jsme to celý ten dům přešli. Kolik je? Dobrý. Jenom abyste furt to, tak jsme si tady dali trošku takovou tmavou tu pozadí, jako ono to nepůjde vidět, protože nemáme webky zaplý, jo. Ale já tady mám jenom zaplou lampičku a tady můj kamarád, ten nemá ani žádný světlo. Nemám, no. Very nice. Very good weather.
A já měl souřadnice na flare gunu, ale ztratil jsem je, protože mě de facto pro nás sledoval Rake. Vy už jste to vlastně viděli sami lidi, jo, takže to řeknu spíš Dafimu. Prostě mě pro nás sledoval Rake. Já jsem to, prostě šel jsem k nějakým holkám, abych to prostě na ně přilákal toho Rakea. A oni nějak divně se mi to vymstilo a prostě zase oni mi no, prostě asi už si to dokáže představit. Aha. A tak, hej lidi, tak to je fakt nefér, reálně já se spavnu a prostě hned za mnou, vole, už je Rake. Teda čo? Sorry, trošku. Je mi tě líto. To fakt jako, já nevím lidi, tohle není. No něco lidi, prosím vás, já si teď na chvíli dám stopku a půjdu zkontrolovat, jestli vše funguje jak má. Teď. Tak, jsme tady. Jsme zpět a mně se zase lagla hra. Aha. Prosím, že to Dobrý, nekreslo to. A právě jsem ztratil směr, jo, tudy. Hele, takže se setkáme, nevím. U obchodu. Ale ten já nemůžu najít. Našel jsem dům, takže od toho půjdu doleva. Já už jsem u něj. No ty jo, ty tohleto hraješ denodenně. No. Hele, zase jako takhle, denodenně, takhle lidi. Teď si možná budete říkat, ty vážně nám říkal, že to moc nehraješ. Ono to je pravda, víte. Ono, já jsem si to teď prostě včera zahrál s jedním kámošem a pan Dafin už to považuje, že to hraju každý den, víte. Jinak to tak pravda vůbec není. Tak jako nevím, jak bys jako si pamatoval tu mapu. No ano, protože jsem si včera zapamatoval logicky. A to znamená, že máš fotografickou paměť, ale... No, a co? Si to? No a co, že mám fotografickou... lidi, prosím vás, neposlouchejte Duffy, jo, on je občas takovej... hodně jsem na věci prostě ptáno. No nic, já jsem momentálně u observatoře, neboli u věže. Já jsem u elektriky. Jo, tak to si de facto... Počkat, tady je elektrika. No, tak to si fakt jako blízko. Hele, hned jsem zpět. On přijel můj brácha s pičou, hej. Tak já počkám chvilku. No, už lidi je noc. Dal bych poslední noc a už bych to prostě ukončil, ale tak zkusíme to tentokrát přežít. Takhle to lidi dopadá, když to skočíte jako já. Hej. Jsme tady. Takže když půjdeme tutma, tak narazíme na safe house. Takže jsem zpět. Doufejme, že nikdo mi už nezaklepe na dveře. A právě skvěle, nic nevidím. Vítejte. A nemůžu najít nikoho. Aha. Ale fakt jako nikoho. OK, tak zase jsem šel špatně. Já jsem tady už jako hodně dlouho neviděl nikoho. Když nepočítám toho nějakého týpka, který furt mě pronásleduje. Leši, lidi už to nemá cenu jít do safe houseu, je z jednoho prostého důvodu, že nefunguje elektřina, to už jste asi sami viděli. A když nefunguje elektřina, tak nefungují ani dveře před
který se nemůže nikdo dostat. A ono řekneme si, ono vlastně stačí, když vás uvidí Rake, nebo nějak zjistí, že jste v tom safe houseu a on se prorazí mandem, že teď nevím jestli oknem ne, ale no to nevím jestli, ale na 100% se může prorazit tím střechou. To už se nám, nebo tady aspoň mě několikrát stalo. Nebo tady párkrát. Stalo se mi to 2krát včera, no. Takže jakoby několikrát úplně ne, ale prostě stalo se mi to. Ta noc nějak tak trvá 6 minut, mám dojem, že. To, já si tak říkám, ono se to někomu, že jo, asi nezdá úplně hodně, ale tyjo, tak já jsem se vždycky u tady té hry říkal, tyjo, když tak o tom přemýšlím, jsem se úplně v hlavě vždycky říkal, nebo takhle vždycky, spíš včera, prostě, že jakože... Ne, že tady není, že tady prostě, není. mně to přijde, jak kdyby to trvalo... Aha, jo, mně to přijde, jak kdyby to trvalo tak 3 hodiny, no tak to zase ne, a tak půl hodiny, ale přitom je to, nebo tak 10 minut, ale přitom je to jen 6. No, já jsem jinak teď u Tower. Tower jsem já nemohl najít. Aha, ty jsi se skočil dolů? Ne, neskočil, zase, lidi, já vám to řeknu takhle. Tady ten díl se bude jmenovat fakt jako, no to uvidíte sami, ale bude to určitě něco na styl pořád umírám. Přesně. A nebo to spíš, to dám taky, protože já jsem přežil jenom 2krát. Jenom. Zatímco tady můj kamarád přežil tady 5 a má 42. Počkat, jak to se já mám víc pointů než máš ty? Já se nedivím, když jsou lepší. Jo, lepší, hej. No, neznamená... No ano, neznamená, že jsem včera vyhrál 5krát, že prostě jakože... Že jsem hnedka lepší, kámo. Ono tak, no víš, víte lidi, ono jde taky, nebo tak spíš dafe, ono jde taky o to, jak dlouho to hraješ a jak se snažíš. A já jsem se včera hodně snažil, to je všechno. Jo a další věc, kdyby si lidi mysleli, proč mám tím pádem tak málo pointů, když jsem se včera snažil, aby někdo to ví, někdo neví, v tady té hře se neukládají věci. Nebo takhle, nevím přesně, jestli se neukládají a je jakože věci, jakože itemy, ale mám, hele, takhle, pointy se mám tím, že neukládají, ale věci mám tím, že taky ne. No dělej. Ježmarjo, jsem to udělal, o nic. Jo, ale fakt by mě už zajímalo, kdy už to skončí. Tady je jeskyně nějaká. On tady není. Zmizel a nechal mě tady na zemi. To fakt, co to je? Lidi, jak to mám jít, nevíte? No nic lidi, já bych zůstal tady chvíli. To je fakt nějaká divná aleta. Zajímavý. Škoda, že se nemůžete nějak schovat taky do toho skřoví nebo někam. Ne, vylezeme, už je to i nuda. Jako takhle, já osobně lidi jsem dřív hrál, možná jsem, lidi? Teď se mi A takhle to bude vypadat, pokud nasvete příseru pod vaší postelí, hej? No to, jo. Lidi, já, teď se mi možná budete, jak říkal, smát po druhý. Já jsem dřív hrál úplně tohle samý, akorát prostě noobský, jo. Já jsem to hrál z toho důvodu, že mi to prostě přišlo ne lepší, ale jednodušší a tohle prostě mi přišlo těžký. No, teď už to tak necítím, teď mi přijde, že oboje dvoje je takový stejný. Ale osobně, pozor, taková menší námitka, v tom noobovském jsou o hodně podle mě lepší jako domy a takhle. A jsou o mnoho větší. Musím uznat, že jo. Hele, safe housey, teď fakt, omlouvám se, jestli teď budu lhát, protože to teď nevím, teď bych fakt lhal, ale mám dojem, že tam je i víc safe houseů, mám dojem, že 2.
Ale to nevím jistě. Jo, je tam, myslím, akorát, že jeden nemá ty dveře. No. Jako má dveře, ale ne takový, no. No, prostě No. takový ty safe, no. Já tady fakt nic nemůžu, já tě nemůžu najít a tady nic Abych vám to upřesnil, jak je to velký, tak je to asi tak 3x větší než tady to, jo? Ten dům, ten safe house v tom druhém. Já se přes nic nemůžu dostat, já jsem ztracený. Já jsem u safe house s nějakým týpkem, který se jmenuje B-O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 -S-S-95. Jo, ty myslíš toho, který přežil tady z nás nejvíc nocí? A jo, 9. A má 0 pointů za to. Aha, no, takhle. Ty jsi to asi no, teď jsem to říkal, před chvíli jsem to říkal. Pointy, mám dojem, že se neukládají. Ukládají? Vojto, Proč si myslíš, že mám 2 přežitý noci? nevím, A 52 pointů. protože dostáváš, i když nepřežiješ třeba? Are you sure? Ano. Lidi, prosím vás, fakt. Doopravdy, když nepřežijete, tak nějaký pointy dostanete. Málo, ale dostanete. Hele, už se den a podívej se, kolik tu hraje lidí. 3. No nic, lidi. Tak, já bych tady to ukončil. Kde se prosím tě ty dafy? Já jsem u toho hangáru. Mhm. Někde takhle, cca, takhle se budeme na sebe dívat. Takže takhle nějak. Takže pokud se vám tady to video líbilo, tak zanechejte určitě like, odběr a pokud... A zvoneček. No a zvoneček, ale tak to je jakože odběr, no a komentář by se nám určitě páčil, tedy jako líbil se nám, protože já si myslím, že komentář je ta nejlepší cesta, jak dokázat tvůrcovi, že doopravdy prostě ty videa jsou dobrý. Pokud vás se něco nelíbilo, pokud byste nám chtěli nějak pomoct, nebo nějak říct, jako, jak třeba líp natáčet, nebo takhle, určitě napište. Přesně. Nebudeme uražení, naopak. Takhle nám pomůžete udělat lepší a lepší videa. Takže my se s vámi loučíme, tady s Dafim a čus!